úterní vydání přináší tuto informaci. Včera, dne 23. března 1988, Komunistická strana Československa v čele s generálním tajemníkem Ústředního výboru Komunistické strany Československa Miloušem Jakešem oznámilo rozdělení letních prázdnin na dva termíny po jednom měsíci. První termín proběhne v lednu a druhý termín bude probíhat od poloviny července do poloviny srpna. Celá Československá socialistická republika bude mít prázdniny v jednom termínu. Národní shromáždění Československé socialistické republiky odsouhlasilo změnu zákona většinou 231 hlasů pro a 19 hlasů proti. Nyní již předávám slovo generálnímu tajemníkovi Ústředního výboru Komunistické strany Československa, soudruhu Milouši Jakešovi. Dobrý den, celé Československé socialistické republice. Jsem moc potěšen, že Národní shromáždění odsouhlasilo změnu tohoto velmi sporného zákona. Inspirovali jsme se podobným experimentem u našich přátel z Rumunské socialistické republiky, vedeným soudruhem Nikolajem Šoušeskem. Naše ekonomické propočty vedou k tomu, že tato změna zefektivní práci našich učitelů až o 25%. Všichni doufáme, že se změna vydaří a naše krásná socialistická vlast bude nadále zkvétat. A nyní před nás, dámy a pánové, předstoupí soudruh Vasil Mohorita, předseda Svazu socialistické mládeže. Děkuji za předání slova. A jsem moc rád, že mohu být hostem zde ve studiu. Změnu prázdnin jsme spolu se soudruhy ve Svazu socialistické mládeže konzultovali a jsme moc rádi, že byla prosazena. Doufáme, že bude také prosazen návrh zákona o povinné účasti ve svazanu pro všechny chlapce od 15 let, který navrhl soudruh Gustav Husák. Děkuji za pozornost. Děkuji za příspěvek soudruhu Mohoritovi a nyní zde přivítám našeho nejvzácnějšího hosta, muže z lidu. Soudruha Antonína Černého ze závodu Vladimíra Iliče Lenina na výrobu lokomotivových strojů. Dobrý den všem příslušníkům pracující třídy. Budu mluvit velmi stručně. Mám dvě děti, jsem rád, že rozvedení prázdnin na dvě části nevídou lidově řečeno se cviku. Jak pravil soudruh Lenin, učit se, učit se, učit se. Budujeme naši rozvinutou socialistickou společnost a pečeme ji k lepším zítřkům. A to je pro dnešek vše, soudruzi a soudružky. Nyní si vás dovolí pozvat k novému polskému seriálu Čtyři spánku a pes, který následuje hned po reklamě. Je tu zelený salát. Čerstvé vitamíny i v zimním období.